Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde se dnes budu především omlouvat a potom se ve stručnosti taky vyjádřím ke škvoreckého románu z Babelci. Takže omluva. V první řadě my jsme se tenhle týden nějak nestihli sejít s Danem, s kameramanem, takže tohle video natáčím doma na svůj mobil, takže se předem omlouvám za mizernou kvalitu. Nejspíš to bude moc tmavé nebo naopak přepálené. Ale co se dá dělat? Na tato videa si předpokládám nedíváte kvůli obrázkům. Tak a teď už tedy k Josefu Škvoreckému a k jeho známému románu z Babelce. Takže Škvorecký se narodil v roce 1924 a umřel v roce 2012. Žil velice dlouho. A když jsme si minule dělili ty autory, jak oni se chovali nebo zachovali po roce 1948, tak u Škvoreckého tam pravděpodobně ho můžeme zařadit do té skupiny, kterou jsem si nazval Šedá zóna. No, Škorecký neměl dlouhou dobu žádné zásadní problémy s režimem. Jo, důkazem toho je třeba i to, že vlastně normálně mohl vystudovat vysokou školu, studoval angličtinu a filozofii a v roce 1951 získal doktorát. Jo, rok 1951 to, bylo, to byl úplně nejtvrdší období té diktatury, jo, kdy ještě byl naživu Gutwald i Stalin a bylo to tedy zkrátka strašné. No a potom v 50. letech pracoval Škorecký, například dělal vědom nakladatelství, jeho název později se změnil na slavný Odeon. Pracoval taky v dvouměsíčníku Světová literatura, což bylo možná to nejlepší, co tenkrát mohly literární časopisy československé nabídnout. No ale potom v roce 1958 právě s vydáním z Babilců se škoreckého situace změnila a on upadl vlastně opět do nemilosti režimu, nemohl nic publikovat dalších nějakých asi pět let. Potom v 60. letech se to zase zlepšilo, to byla celkově tady ta atmosféra uvolněnější, ale po invazi v roce 1969 odešel Škvarecký do Ameriky. Usadil se trvale v Torontu, kde pracoval jako profesor na univerzitě a taky založil asi nejslavnější exilové nakladatelství, Spolu se svojí manželkou, to nakladatelství se jmenovalo 68 Publishers. Založilo ho v roce 1971. A tohle nakladatelství bylo naprosto zásadní pro českou exilovou a vlastně i domácí literaturu, protože on tam zkrátka vydával knihy, které v Československu z pochopitelných důvodů vycházet nemohly. To byla jedna věc, vydával ať už české nebo v Česku žijící zakázané autory anebo exilové spisovatele. Ale pro nás jako literární vědce je zajímavé třeba i to, že v jeho nakladatelství vycházely vlastně ty slovníky zakázaných spisovatelů. No, to byly normálně slovníky literární, ve kterých zkrátka byly výjmenovaní spisovatelé čeští, kteří nemohli tvořit nebo tvořili v exilu. A mělo to normálně charakter slovníku, kde jste se dozvěděli o životopise toho autora, o tom, co napsal, jaký druh literatury píše a tak podobně. Škvarecký byl především prozaik, ale byl to i filozof překladatel a nakladatel. Kromě těch klasických románů se věnoval třeba taky žánru detektivky. Tady k tomu nemůžu toho moc říct, protože škvareckého detektivky neznáme. Obecně detektivky, to není to můj oblíbený žánr. Ale tuším, že obecně se má za to, že i ty jeho detektivky jsou velice kvalitní, takže si je můžete přečíst. Proč ne, pokud máte rádi detektivku. Tak a teď už se teda dostaneme k hlavnímu tématu dnešního videa a to jsou zbabělci. Takže tenhle román napsal Škorecký už na konci války, nebo krátce po skončení války, takhle, asi v roce 1948 až 1949, ale vydal ho až v roce 1958. Měl k tomu různé důvody, opět především obava z cenzury. A o čem tenhle román pojednává? O posledních dnech války, konkrétně o 4. až 11. květnu 1945. Takže je to 8 dní a ta kniha je rozdělená do 8 kapitol, přičemž každá kapitola popisuje jeden den. No a protagonista a zároveň i vypravěč z Babilců se jmenuje Danis Směřický. A tohle jméno si zapamatujte, protože on se vyskytuje v celé řadě škoreckého pros. Například v dalším slavném románu Tankový prapor. Anebo třeba v mém asi nejoblíbenějším škoreckého díle Mirákl. No, Danis Směřický, jak jsem říkal, je vlastně alter ego Škvareckého. Jo, opět nemá cenu stotožňovat postavu a spisovatele, ale v tomto případě asi můžeme předpokládat, že on skutečně ten Dany má hodně vlastností Josefa Škvareckého. Tak, no a Dany tedy líčí poslední dny války, nebo i pár dní po skončení války, ovšem s tím, že samozřejmě ne všichni nacisti se vzdali spolu s Hitlerem, že? Někteří zkrátka bojovali, dokud to šlo, dokud nepadli nebo se nedostali do zajetí Američanů nebo Rusů. A my v tomhle románu vidíme z pohledu Daného pohled na klasické české maloměsto. No, v té knize to je nějaký fiktivní kostelec, pravděpodobně předlohou byl náchod. Opět není to důležité vztah aktuálního světa a fikčního světa, ale můžete to vědět, proč ne. A podle mě tady Škvorecký se především snaží ukázat to, jak na konci války ty maloměšťáci, kteří celou válku, kdy samozřejmě tady vládli Němci, tak oni ze staženými ocasy čekali, co bude, nějak se nepodíleli na odboji a zkrátka se jenom snažili přežít. Ale najednou, když už se blížil konec války a oni viděli, že Hitler prohraje, tak oni kvůli nadcházícím nad událostem si potřebovali zajistit status nějakých bojovníků proti nacismu, Snad dokonce i partizánů. No a tak začali organizovat nějakou formu odboje. Ale zároveň pořád ještě oni to ty měšťáci, ta místní honorace, dělali tak, aby z toho za každou cenu vyvázli ze zdravou kůží. Nechtěli nic riskovat. No a v protikladu k těmhle dospělým, jak bych to nazval, pokrytcům, tady máme ty mladé kluky. Danyho a jeho kamarády, kteří spolu hrají v jazzové kapele a jsou takový dost, jako, dychtiví, chtějí bojovat. Seženou si zbraně a provádějí takovou, jako různě, spíš menší než větší záškodnickou činnost, jo, že zamazávají třeba německé nápisy a podobné drobnosti. Ale občas třeba udělají i něco většího. Dany sám skončí asi na půl dne v zajetí Němců. Paradoxně do té situace se dostane, protože se chce předvádět před holkou, která se mu líbí. <těk> Samotný děj toho románu není úplně důležitý. Jsou to spíš takové epizodky z konce války. Někdy je to groteskní, vyloženě. Například, když oni tam třeba jakoby jdou, jde patrola těch kluků, na které dohlíží jeden ten dospělý. A když narazí na vlastně levicové partizány, kteří skutečně chtějí udělat nějakou škodu Němcům, tak ten jejich dozor, on jim, oni nemají zbraně, takže nemůžou nic dělat. Ale on jim přikáže, aby se s nimi šli prát a sám zavolá na pomoc Němce. Jo, protože v tu chvíli ještě Němci de facto vládnou nad tím městem. No, takže tohle je třeba tak grotesknější stránka. Další stránka tohle románu je, řekněme, milostná. Jo, opět řešíme Danyho a jeho vztahy s děvčaty, ale zdaleka to není nějaký idealistický milostný příběh. Dany je prostě mladý kluk, kterému jde spíš o to, aby dostal tu holku do postele, než o to, aby s ní měl nějaký vážný vztah. Ale chvíli mi se tam ukazuje i skutečné hrdinství třeba toho Daného nebo jeho kamarádu, protože vlastně v úplném v prakticky úplném závěru románu se ještě blíží zbytky SSácké armády a Dany se svým kamarádem pomocí těžkého kulometu vlastně zničí německý tank. což no, je celkem, řekl by se, hrdinský čin, který opět můžeme postavit do kontrastu s tím konformismem těch maloměšťáků té místního honorace. No a potom ta zároveň ten román ukazuje i tu, řekl by se, naturalistickou syrovou stránku války. Jo, protože my tam vidíme, že nacisti vlastně mučí a umučí některé kluky z toho odboje. A potom, jak se to tak na konci války dělo, tak pak se situace obrátí a Češi zase mučí ty SSáky. takže rozhodně to není nějaký jenom groteskní nebo jenom nějaký odlehčený idylický příběh o událostech květnových. Tolik tedy k tomu románu, jak jsem řekl, zkrátka jsou to jenom takové epizodky, kde nevidíme nějakou zásadní dějovou linku. Jo. Ale zajímavé je spíš to, jaký měl tenhle román následky. Jo, on normálně vyšel v oficiálním nakladatelství, ale najednou, když ta knížka vyšla, tak až teprve, až potom, co prošla oficiální cenzurou, tak se strhl strašný odpor k tomu. Jo. Proč tomu tak bylo? Protože do té doby ty události z konce války všichni autoři je podávali hrozně pateticky a líčili tam Čechy jako ty velké hrdiny, kteří umírali na těch barikádách. Typický příklad je povídková kniha Jana Drdy, Němá barikáda. Tudle knížku můžete znát hlavně proto, že jedna povídka, Vyšší princip, byla sfilmovaná. Ten film je vynikající, můžete se na ně podívat. A konec konců i toho drdu si můžete přečíst. Není to to nejlepší, co nám česká literatura může nabídnout, ale některé ty povídky jsou zajímavé a můžete se dozvědět něco o tom, jak vlastně probíhalo pražské povstání v roce 1945. No ale abych se vrátil k tomu, o čem mluvím. na e, najednou z ničeho nic Škorecký oficiálně vydal knížku, která prošla cenzurou a až potom se proti ní strhla ohromná vlna nevole. A to bylo proto, že v kontrastu třeba s tím Drdou, on ukázal to české květnové povstání. Vlastně hrozně satiricky, s odstupem, všechny ty postavy, včetně vypravěče, včetně Daného, se chovaly dost egoisticky, sobecky, zákeřně. Jo, abych u těch jak jsem to zdůrazňoval. Ale třeba Dany, který je zamilovaný do té holky Ireny, tak on si vlastně v duchu přeje, aby její kluk té Ireny, jako aby ho zabili Němce. Jo? Až takhle daleko to jde. Ale opět on to, předpokládám, že on to nemyslí až takhle zle. To jsou spíš takové ty myšlenky, ten červíček, který vám hlodá v hlavě. Jo, takže Aleš Kvarecký prostřednictvím Danyho jako nic nezatajuje a nic neidealizuje. A výsledek vydání tohohle románu byl, že Škorecký dalších pět let nemohl psát a i z toho nakladatelství, kde z Babilci vyšli, tak zkrátka komunisti vyhodili některé zaměstnance a byl to strašný problém. Dodnes se vedou debaty, já se přiznám, že nevím přesně, jak ty debaty nakonec dopadly, ale je možné, že ono to ze strany režimu, že oni to nechali projít na schvál, tou cenzurou, aby pak mohli jakoby ukázat, jaké bude mít následky, pokud někdo vydá takovouhle knížku. Jo, která se tomu režimu příčí. Ale opět nejsem si úplně jistý, jak tyhle ty výzkumy dopadly. Můžu vám doporučit některé texty třeba od profesora Bauera z jeho České univerzity. Není problém dohledat si to na internetu. A, takže tohle jenom ve stručnosti jsem chtěl říct ke Škvoreckého s Babilcům. Pokud byste chtěli ke Škoreckému se vrátíme i v budoucnosti. Jak jsem řekl například o Miráklu, budu vyprávět moc rád. A příště si ještě nejsem jistý, co budeme dělat. Ale asi bych se pomalu chtěl pustit do tématu, nad kterým jsem hodně dlouho uvažoval a na které jsem se zatím netroufil, z mnoha důvodů, které vám možná budou připadat očividné. A sice chtěl bych se v několika dílech, nikoliv nezbytně po sobě následujících, věnovat Bibli. Ovšem samozřejmě ne Bibli je z pohledu teologa, nechci vykládat zkrátka o Kristu a o Bohu a o trojjedinosti a o těchto věcech, ale chtěl bych se podívat na Bibli jakožto literární útvar. Takže zkusíme třeba jeden, dva díly a uvidíme, jestli se vám to bude líbit. A tenhle díl jsem otevřel omluvou za špatnou kvalitu videa a uzavřu ho omluvou. Mě v nejbližších týdnech čeká jednak obhajoba oba dizertace a potom taky doktorské zkoušky. Doktorské zkoušky, pokud byste nevěděli, to je něco jako maturita, ale té látky, kterou se musím naučit, je asi stokrát víc. Takže panikařím, neustále se učím a toho volného času mám vážně málo. Takže se obávám, že v, v následujících týdnech potícko bude vycházet celkem nepravidelně. My se pokusíme udržet to na tom jednom videu za týden, ale pokud to tak nebude, tak bohužel nedá se nic dělat, bude těch videí míň. Zároveň v březnu bych měl jít na hostování do Tianjinu na univerzitu do Číny. A ta byrokracie kolem získání víza je strašná, takže já neustále pendluji mezi Prahou a Olmoucí. I kvůli tomu nemám toho času tolik. Ale jak říkám, budu se snažit těch videí publikovat tolik, kolik jenom zvládneme.